ocitnutá duha. Až na jiném světě duchovůrky bílé budu zbírat v létě. Duchovůrky bílé. Tahle písnička skupiny Plastic People of the Universe provázela Václava Havla vlastně celou tou první částí jeho života, těmi 70. a 80. lety. Já jsem si dnes uvědomil, že již mezi námi nejsou ani Egon Bondy, ani Mayla Hlavsa, ani Martiny Rose a po včerejšku ani Václav Havel. Ono to mnohé znamená. Včerejškem skončila jedna velmi důležitá etapa. Skončila doba lidí, kteří dokázali bojovat víc o věc, než o sebe. Skončila doba, kdy jsme mohli mít tu čest žít vedle tichých hrdinů. Možná, že právě v tom boji, který začal spíš v té kulturní oblasti, právě bojem proti věznění členů skupiny Plastic People of the Universe, se zračí to, že mnoho lidí, kteří původně vůbec nechtěli být politiky, tak byli v tom 20. století často proti své vůli do politiky vtaženi. A já bych chtěl a doufám za nás všechny ještě jednou poděkovat Václavu Havlovi za to, že se nechal do té politiky vtáhnout. Protože si myslím, že bez ohledu na to, jak se jeho cesty s jeho bývalými přáteli rozcházely v období 90. let a v těch posledních 10 letech, tak to byli lidé, kteří dokázali bojovat za věc a kterým vděčíme za to, jací dnes jsme. Myslím si, že se ani nehodí, abych zde příliš dlouho mluvil, a proto bych vás jenom poprosil, abyste mi dovolili, abych za nás za všechny položil květinu právě zde k bystě Tomáše Garrigua Masaryka, pod níž dnes máme obrázek Václava Havla, protože symboličtější místo bychom asi hledali jenom stěží.